Já vás vítám u mého videa a dneska vám ukážu všechny videa, které jsem natočil a různé věci s nimi. Tady na YouTube si zrovna prohlížím všechny moje videa, kde mám nějaké úpravy a tak. Tohle je můj nový příběh, ten jsem natočil nějak dneska. Příběh je o malém chlapci, o nějakém klukovi, kterému se objevilo před domem, asi tak před rokem, se mu tam objevil takovýhle, já nevím, co to je, pyramida. Takováhle pyramida. A do té pyramidy jednou se šel vydat šel dolů a tam byl nápis, který jste neviděli. Byl tam nápis pozor, nevstupovat. Ale on tam skočil. A pak zjistil, že to byl jenom zvláštní sen. A tak tam šel ještě jednou. Viděl tam truhlu. A v tomhle se mi to zrovna vymklo. Můj malý bráška, on tam trošku začal povídat a já moc nechtěl. A taky jsem si zapomněl zapnout survival. Takže a v něm byl železný krumpáč. A tady začalo to se survivalem, teda s kreativem. No tak jsem si to dal do survivalu, potom jsem to šel vykopat a byl tam nápis nějaký elektrický blok. Tak jsem to vykopal, a nevěděl, co to je. Ale ono ho to začalo elektrizovat. Omylem jsem tam ten blok položil, doufám, že vám to nevadí. A tak šel zpátky, ale dům byl pryč. A pokud se chcete dozvědět, jak to skončí, tak se musíte podívat přímo do toho příběhu. Toto je video, ve kterém nebyl žádný příběh. Ale je to video o tom, že jsem dělal takové videjko, ve kterém jsem hrál Super Mario. V něm jsem vám ukazoval, jak to tam vypadá a různé. Nebyl jsem tak úplně dobrý. Předváděl jsem tam různé věci, jako třeba možná už je to staré a tak. Tohle video jsem natočil z toho důvodu, protože mě napadlo, že by bylo dobré natočit nějakého Super Mario. Ne, že jsem něco viděl, ne, že bych opakoval. Vím, že to občas nějaký lidé už natáčeli, ale prostě mě napadlo, že bych to taky mohl natočit, protože to je super. Neznám ty jména, takže jsem úplně všechno nevěděl. Ale to je prostě příběh o Super Mariovi a jmenuje se to Super Mario. A jak to s ním skončí, to se dozvíte, když se to kouknete. Takže tento příběh vypráví o takovém. Tento příběh začíná tím, že se tam představuje. Byl tam zlý, otravný a hloupý vesničané. A jenom jeden z nich nebyl tak zlý, otravný a hloupý. A o tom se právě tam povídá. Vypadal někde tady by to mělo být. Takhle. A byl velmi dobrý. Ale měl rodiče, kteří mu nedělali dobře. A začalo to tím, že se tam vyprávělo, on se zrovna probudil a myslel si, že přijde prostě do práce. Jak tam běžel, v truhle byly nějaké věci, tak si je vzal a šel rukovat. Měl meč, sekyrku a luk. Šel to dát do truhly a pak chtěl jít do hradu, ale nemohl tam, protože potřeboval 100 peněz. Tak šel dovnitř
že tam se zase vyspal a ráno a potom, když se probudil, šel k své práci, byly tam papírové peníze a normální peníze. Tak šel zpátky domů a koupil si nějaké věci ve krámě. Tam byl taky takový přihloupilý vesničan. A prostě je to o klukovi, který byl ve takové hloupé vesnici, otravné a zlé vesnici a koupil si různé věci a potom šel do hradu. Prohlížel si to tam sám, občas dělal věci, které nesměl, ale to nebylo tím, že byl hloupý. On to dělal, protože si chtěl vyzkoušet, jestli je to pohodlné. A bylo. A potom, když šel ven, tak ho tam otravovali nějací vesničané. Tak. Tohle byly takový, jeden z nich nebyl příběh. Ale chtěl jsem vám ukázat 2 příběhy, které jsem udělal. Jak tak tam mám asi tak 10 videí, nebo tak 11, 12. A teď vám chci ukázat třeba nějak v půlce, jak to tam bylo. Takže uvidíte. To se krásně vyspal. No nic, já se jdu kouknout na zahradu. No nic, já se tam podívám jindy. Tam máme toho, co už tady mám pár. Že bych to opravdu, ale ne, to díle docela hezká. Jak vypadá, že se tam pokládá. Já už ani nebudu šel, ale neuklidně se oddobat můžu. Ale těším se, až půjdu ke mně. A takhle vám to skončím a jdeme se podívat na další video. Uj. Jo, já jsem zapomněl, že se skáče za kávu. Právě jsem Super Mario. Není to tam dobře vidět. Za to se hodně omlouvám. Mně se vždycky líbí, jak úplně musíme být nenápadní. Opa Gangnam Style. Sexy lady. Musíme být nenápadní. Opa Gangnam Style. Sexy lady. Jo, můžeme dát znovu. Bezvadí. A teď musíme se pro všechny penízky. Penízky. A jdeme. Tajemný svět. A proti němu jdeme dána houpa. Linky útočí. Jdeme nadá. A rychle do práce. Rychle do práce. Já rychle si něco dám k jídlu. Máme něco? Ne, nemáme. Mami, konečně něco uvaříš. No, musíš počkat. Proč se nedala vždycky snídat díky bogy? Jsi docela starší, ale delší. Wow. A asi už jsem se budu vytvářet. Asi už jsem pochopil nějaký meč, sekírku a asi tak luk. No, tak to myslím, že bude pohoda. Tak jdu na to. Zabralo mi to dost, ale jako už to mám hotový a krásně, ježiši. Tamhle tom. A jako už to mám hotový a krásně. Tak jdu na to. Zabralo mi... Jak jsem řekl, to zabralo mi to dost. Tak jsem tím myslel, zabralo mi to dost času. Tak. A teď se to dost, ale jako se za ní hodně potřebovala. To byla... Jsem unavený, strašně. No nic, tak já jdu. No a to je konec, ať se vám daří a na pánovi se smaží čusáček. Ne, to jsem udělal po Hogim, já se omlouvám Hogi, ale prostě se mi to strašně líbí, jo. Takže ať se vám daří a na pánovi se smaží a ček.